film nominovaný na Oscara a Zlatý glób. Volební kampaň je jedno velké divadlo. Na scéně jsou novodobí gladiátoři. Střet mocných šéfů z volebních stran je nevyhnutelný. Jaké špinavé prádlo se začne prát na veřejnosti? Jak potěšit voliče a kdo udělá špinavou práci? Jak se neutopit v rozbouřených vodách? George Clooney, Ryan Gosling a Paul Giamatti ve filmu Den zrady. Na kanálu Filmbox Extra.